Tady je Čestmír Strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuju za všechnu podporu na herohero.co/Čestmír. Nové rozhovory každé úterý a pátek. Dnes je mým hostem Tomáš Petráček, katolický teolog, kněz, církevní historik. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Děkuji moc, že jste si udělal čas. Víra je s vámi celý život, je to tak? No, to se dá určitě takhle říct, no, to jo. Od narození, respektive od útlého dětství z vaší rodiny přešla na vás? No, takhle úplně jednoduchý to nebylo. Já jsem měl takovou jako velmi zbožnou prababičku, to je takovou iniciátorku a vzor v tomhletom, ale potom jsem si víru teda pro sebe objevil a našel, nebo byl jí osloven až jako později, no, až jako v takovém teenagerovském věku. A jak jste ji našel? No, docela to je takový zajímavý příběh. Jednak tam byly teda ty základy jako v rodině, i vlastně z druhé strany od mé matky. Tam byly určitý inspirace a impulzy, ale potom to bylo paradoxně na základě studia historie. Já jsem byl od malička takový jako vášnivý knihomol. No, a četl jsem spoustu věcí o historii a snažil jsem se tomu jako porozumět a neseděl mi ten tehdy vládnoucí jako komunistický, marxistický narrativ, nějak to na ten materiál jako nesedělo. A tak jsem prostě zkoumal další a další věci a setkával jsem se s různými impulzy, jako byly různé výstavy starého umění, které mě strašně oslovily a přišli mi, že to je něco mnohem takového jako intenzivnějšího a pravdivějšího, než to, co nabízí ten režim. A vlastně touhletou jako v podstatě jako racionální cestou jsem si to postupně objevoval i pro sebe. A pak ještě přišel do toho takový ten impuls jako té náboženské víry nebo nadpřirozené víry. A ten přišel právě skrz tu racionální část? Nebo... No, tam jsem si vlastně, tam vlastně k tomu došel, že takhle to vlastně jakoby mnohem víc funguje a nějak paralelně s tím přišlo jakoby to objevování a oslovení jako ty osoby Ježíše Krista jako někoho, kdo je důležitý v mém životě a kdo pro mě je, tak jak to vyznává apoštol Tomáš v tom Janově evangelie, Pán můj a Bůh můj. A co vám nesedělo v té materialistické historii, že jste tam hledal něco víc? Já vím, že jste to říkal, ale vlastně nevím, jestli jsem tomu úplně porozuměl, protože mám pocit, že by to bylo dobré dovysvětlit. No, protože jsem vnímal jako takové citlivé dítě, které se zajímá o svět okolo sebe, že tam jsou jako rozpory, že ten jejich výklad světa jako nesedí na to, a proto jsem studoval ty dějiny, protože jsem chtěl zjistit, proč to je v té společnosti uspořádané ty vztahy a takové věci, a díky tomu jsem se dostal k těm jako starším věcem, těm starším autorům, myšlenkovým, já nevím, objevoval jsem ty různý šestrtny a podobně. A tam vlastně to, co nabízeli oni, to znamená pohled na svět očima víry, mně přišlo mnohem jako pravdivější a objektivnější a vlastně i něco mnohem jako smysluplnější. Najednou ten příběh jako lidstva nebo příběh západu dával mnohem větší smysl než v tom marxistickém příběhu nebo narrativu, jak se říká. Takže to bylo o interpretaci dějin, řekněme. No určitě. A hledání jako nějakých zákonitostí a mechanismů, ale zároveň tam byla i taková ta intuice, že když se setkáte s barokním nebo s gotickým uměním, tak tam vnímáte nějakou jako hlubinnou pravdivost, jakože to vlastně něco vypovídá podstatného o člověku, o jeho údělu. Něco, co je vlastně mnohem cennější než nějaký příběhy o partizánech nebo něco nebo o těch hrdiných jako sovětských a československých komunistických údernících, který vlastně ještě navíc, když to s tím seznámíte, tak vnímáte, jak to vlastně ty komunisti vykrádají, tu poetiku a ty příběhy a ty legendy a jenom to přenášejí do nějakého nového kontextu. Dohnal vás do toho režim. V podstatě mě jako inspiroval k tomu jako zkoumat a hledat jako nějakou alternativu a tu jsem vlastně znovu objevil. To, co jsem ztratil v tom dětství, jsem jako znova našel, no. Ztratil v dětství? No, jako tam jsem na to vlastně jako nenavázal, že to, co jsem dostal od své prababičky a některých dalších jako prarodičů, tak to jsem potom už jako nějak nerozvíjel, ale znovu jsem si to teda musel objevit až potom zase v pozdějším věku. A když jste říkal, že to barokní umění je v lecčem jakoby pravdivější a víc vypovídající o člověku, než všechny ty socialisticky realistické báchorky, řekněme, tak já vlastně tykom přemýšlím. A vy myslíte asi spíš, když říkáte umění, tak myslíte spíš psané.
Ne, myslím právě naopak výtvarné umění. Výtvarné. Jako obrazy nebo sochy. Já právě, když si teď vybavuji některé výtvarné umění, tak si říkám, že vidím ty různé jednak církevní obrazy biblické, ale zároveň i ty panovníky. A říkám si, to asi záleží na tom, čemu věříte, jestli je to pravdivé nebo ne. Ne? Asi jo, ale já na mysli mám hlavně takový to jako sakrální umění. Že? Tam prostě jako ta emoce, ten příběh, který je tam zobrazený, tak vyjadřuje něco z toho lidského údělu, něco, co je vlastně jako nadčasový, co je takový až jako archetypální. Ale pro někoho to je jistě pohádka. To jo, ale nemůže třeba popřít tu autentičnost té emoce, která v tom je. Že? Takový ty touhy po životě, touhy po pravdivosti, touhy po dobru, takovou tu posedlost třeba stvárnit krásu, že? Která je v tom gotickém a barokním umění, vyjádřit nějaký jako vzepětí. Minimálně jako ta autentičnost té touhy tam nepochybně je, ta je z toho jako ne. Proto nás to do dneška fascinuje, že? Proto to jako navštěvujeme, proto sem jezdí ty davy Japonců, Číňanů, protože to taky vlastně vnímají, že to vyjadřuje nějakou archetypální, nadčasovou, možná i jako transkulturní jako hodnotu, kterou jsou schopní i oni vnímat intuitivně. No já to mám rád, ale z vašeho pohledu tedy tyhle věci jsou vlastně aktuální a nenutně tedy tím obsahem, ale právě tím přesahem. Přesně tak, přesah, ale i ty, když se vlastně podíváme na to staré umění, tak ona vždycky vyjadřuje nějaký příběhy, které jsou zatím jako skrytý. A myslím si, že my se doteď jako ochuzujeme jako kultura, že jsme se už hodně odstřihli od znalosti těch antických jako příběhů a mýtů a tak dále. Takže už nerozumíme, já nevím, třetině nebo polovině toho, co máme v galeriích starého umění. A když ještě teďka vlastně ztrácíme porozumění třeba tomu křesťanskému dědictví, tak ono, jako my rozumíme té estetické kráse a vnímáme, že tam je něco autentického, ale mnohem víc toho vlastně získáme, když víme, co je zatím vlastně. Jaký ten příběh přesně je. Tak, jaký příběh to vypráví a my můžeme, to, k čemu vlastně to můžeme využít, je, aby jsme svůj vlastní život žili jako reflektovaně, jako s nějakým probuzeným vědomím. Už jenom to třeba, když jdete českou krajinou, v létě se někde touláte nebo jezdíte na kole a teď míjíte ty různé jako kapličky a boží muka a křížky a takové věci. A pokud vlastně nevíte, proč to tam ty lidi dávali, jaký to má smysl, co to vyjadřuje, no tak jste trošku jako nevědomí, že? Jako nenačerpáte jako z toho tolik. Když intuitivně vnímáte, jak to tu krajinu obohacuje, člení a dodávají to nějakou novou kvalitu, ale můžete z toho vlastně získat mnohem víc. No ale já mám pocit, že takových lidí je asi čím dál víc, že jo? To si taky myslím. Já třeba například často nevím, proč tam ty věci jsou. No. O co tedy přicházíme? Nebo jako vlastně nestáváme se trochu jinými lidmi? No, ono to působí jako stejně, ale pořád si myslím, že to je pozvání k tomu, aby jsme jako třeba v rámci vzdělání a v rámci nějaký budování své identity osobní a jako kolektivní, aby jsme s těma motivy jako víc pracovali. Mě třeba šokuje, a děje se to docela běžně, když se lidi přiznávají, když jsou třeba noci kostelů a podobně, že třeba chodí celý život okolo kostela ve svý rodný vesnici nebo obci a nikdy se tam nebyli podívat. Tady se jako něco ztrácí, ne? Jako něco jako podstatného. A je to škoda, si myslím. A zároveň, ale když lidé chodí do těch kostelů, ale chodí tam vysloveně jenom jako turisté, říkají si, to je ale hezká budova s hezkými obrazy a hezkým sklem barevným a tohle všechno, hezká architektura. Město to tady na mě dýchá, já to vnímám, ale to je všechno. No, ale když, já nechci vystupovat jako nějaký nostalgik, jo, ale v minulosti, což asi víte, že nejsem, že jo, ale v minulosti třeba ty lidi z těch, my obdivujeme jako kvalitu estetiky vesnic barokních a jak vypadaly ty městečka, jak byly hezký. Ale ono to je do značné míry daný tím, že tam ty elity nějak nastavovaly ty kritéria, ale zase je dobrý si uvědomit, že vlastně každý ten člověk chodil v neděli do kostela, kde slyšel velmi dobrou jako hudbu,
setkal se s velmi kvalitním nějakým ústním projevem, s nějakým dlouhým kázáním, který měl ten kněz, a pobýval v tom kostele. Takže vlastně nějakou tu estetiku celostní vnímal docela intenzivně. A dneska ono jako opravdu záleží na to, čím si sytíte jako svoji duši a srdce a oči. A když tam prostě tu kvalitu třeba touhletou cestou jako nedostáváte, no tak ten život se potom stává takový jako povrchní, banální a vlastně můžete žít v nějakým kýči, protože už se jako nesetkáte s tou kvalitou, která by vám nastavila nějaký kritérium. Sytíme se něčím jiným. No. Konzumem. Přesně tak, no. Banalitou, že jo, takovým jako věcma, který za to nestojí, no. Máte pocit, že to je nahrazení jedné kvality druhou, a nechci použít slovo modly, jo, protože to není na místě, ale že ten konzum jako hraje tuhletu roli? No, ale není to jen konzum, že? Na to bychom byli trošku nespravedliví, protože ve světě je spoustu jako aktivit a rodí se spoustu skvělého jako živého umění a je spoustu jako center a není to pravda, že pokud by člověk není v kontaktu s nějakým starým církevním nebo křesťanským světem, tak je úplně odstřižený nějak od nějakých jako zdrojů duchovního života a krásy a umění a takové věci. To ne. Ale že určitý tlak jako na tu banalizaci, ne jako nějaký cílený nebo politický, ale že ta naše současnost nás vede k určitý jako povrchnosti a neestetičnosti, to si myslím, že to asi se dá těžko popřít. Koneckonců se to týká teda i samotné církve, jo, protože dřív třeba farní budovy byly prostě nejkvalitnější budovy, když tam nebyly nějaký zámky, že jo, v těch městech a vesnicích, který ale zároveň udávaly nějaký tón, že jo, v té obci a i vevnitř to vybavení bylo jako velmi ne bohatý, ale kvalitní. Že? Prostě dal se na to důraz, aby zatímco dneska se prostě mnoho kněží jako třeba spokojí s nějakou dřevotřískou, že? No prostě s nějakým jako levnýma náhražkama. A už třeba ani církev v této roli nějakého garanta té kvality vysoký bohužel nefunguje. No. No ale není to i tím, že dřív ta církev prostě byla masovější a dnes už žijeme údajně v ateistické zemi. To není jenom otázka jako bohatství a moci. Je to otázka přístupu. Je to otázka přístupu, protože tady v Praze třeba můžete zajít do Dominikánského kláštera, který postupně rekonstruuje Josef Pleskot a Norbert Schmidt a vidíte, že je možný vlastně i v dnešních podmínkách vytvářet jako velkou estetickou kvalitu díky ve staré architektuře, když se sejde jako poučený investor a zadavatel a kvalitní architekti, který jako rozumějí svý práci. No, když jste řekli, že vím, že nejste nostalgik, tak ono to vychází z toho, že vy jste vlastně takový bojovník proti církevnímu mainstreamu, řekněme, nebo jak se vnímáte v té... Ne, to si určitě nemyslím, protože v Německu nebo v Rakousku nebo v nějakých jiných podobných zemích bych byl jako naprostý mainstream. Jo. Tak českému církevnímu mainstreamu, ano. Ale ani tady si úplně nemyslím, že ty názory, které vyjadřuju, jsou v nějaký menšině. Já si dokonce myslím, že podobný názor jako má tak 40 až 50% jako katolických, duchovních a věřících v téhle zemi. A těch ohlasů tohohle typu máme jako spoustu, včetně toho, že mi spoustu jako duchovních a kněží teda katolických jako děkuje vlastně, že ty názory vyjadřuju a zároveň říkají, že oni to bohužel jako nemůžou říkat nahlas, že protože by s tím měli problémy, ale že vlastně ty názory, které já prezentuju ve veřejném prostoru, sdílejí taky. Takže si úplně nemyslím, a hlavně se nepovažuji za bojovníka proti mainstreamu, ale spíš jako někoho, kdo na základě svý jako už skoro 20letý pastorační zkušenosti a na základě nějaký svý kvalifikace historický se snaží varovat tu svoji vlastní církev a její představitele, aby neopakovali stejné chyby, které jsme dělali v 19. a ve 20. století a nehnali se do konfliktů, které jsou úplně jako zbytečný a nejsou posláním církve. A to se děje podle vás? To se děje samozřejmě. To já myslím, že každý vidíme jako ve chvíli, kdy se církev profiluje jako nějaký ideologický meč a štít nějakých politických proudů a vstupuje do těch politických konfliktů takhle nepřímo. A ne v nějakých jako nesporných otázkách, jako by bylo třeba, že církev teďka vystoupí a řekne,
tuhletu vlnu jako zášti a nenávisti, která se teďka zvedá proti ukrajinským uprchlíkům v České republice, tu my jako odmítáme a vyzýváme k tomu, abyste byli jako empatičtí a přijali je, protože prostě jsou jejich země ve válce a tak dále. Tak tohle ten typ, jako to myslím je naprosto v pořádku. Jako tady by měla církev naopak působit jako ten tvůrce pokoje a apelovat vlastně na trpělivost a na ochotu se sdílet. Ale myslím si, že vůbec jako není posláním církve, aby bojovala proti Istanbulské úmluvě a dokonce ani ne proti uzákonění rovnoprávnosti těch homosexuálních svazků. Manželství pro stejnopohlavní páry, nebo taky jinak manželství pro všechny a Istanbulská úmluva jsou ta asi dvě hlavní témata, která v tuhle chvíli proti kterým bojuje církev. A rozumíte tomu, proč? Vy říkáte, nemělo by to být jejím posláním, ale zároveň to zjevně pro část toho představenstva, řekněme, těch nejhlasitějších a vrcholných představitelů církve, to je posláním. No, z nějakého zvláštního důvodu a motivací, který by bylo zajímavý jako rozšifrovat, se do toho takhle jako razantně vstoupili a vystupují tímhletím směrem se všemi důsledky, které to má. A pro mě třeba, já si opravdu myslím, že jeden z těch důvodů je, že to je jednodušší mobilizovat ty lidi do těch zákupů a barikád kulturních válek, než řešit reální problémy jako svého vlastního společenství, kde oni vnímají, že se tady jako těm historickým církvím nedaří, že nějak ztrácí relevanci, ztrácí mladou generaci, která prostě masivně opouští ty farní společenství a místo toho, aby jako řešili tyhle ty problémy, což jako je nesnadný a nemá to vlastně nějaký jednoduchý řešení a vyžadalo by to nějakou hlubokou reformu a reflexi toho, proč vlastně ti lidé opouštějí církev. To tak je pořád jednodušší jako bubnovat do bitev proti Istanbulské úmluvě a prezentovat to jako nějakou apokalyptickou bitvu, která se musí vybojovat. Vlastně to trošku to nahrazuje nějakou jako vlastní pastorační vizi nebo nějakou, jako, že vlastně pro ty biskupy, kteří jako vnímají, že ztrácejí ten vliv, je hrozně příjemný jako párkrát za rok vystoupit na pochodu pro život nebo nějaký a tam jako bejt na té tribuně, že jo, ten obdivovaný lídr a vůdce, který mu tam všichni jako tleskají. Získat relevanci, řekněme. No a oni bojují tu společenskou relevanci, ale tady to funguje jako takovým zvláštním způsobem, že čím víc oni bojujete, tím rychleji si vlastně ztrácíte. Protože ta představa, že se církev promění v nějakou politickou sílu, což oni vlastně dělají, že připůsobí jako mluvčí těch politických jako konzervativních proudů a takový ten ideologický jako zaštiťovatel toho, no tak ta společnost se bude brát jako nějakou politickou sílu a dřív nebo později se vůči ní budou jako vymezovat a budou s ní potom zacházet jako s politickou sílu. I z tohohle hlediska je to taková jako opakování stejných chyb a je to velmi jako krátkozraká politika. Nemluvě o tom, že už je to vlastně problematický z toho, že nejdřív by měla proběhnout velmi důkladná reflexe, nakolik tyhle ty postoje jsou jako relevantně jako křesťanský, jestli doopravdy vyplývají jako z křesťanství. Protože se ukazuje, že to tak jako prostě není. No a spoustu témat jste nakousal. No. Podstatných, podle mě. No. A to poslední, co jste řekl, je to křesťanský postoj? Nebo, protože ty dvě věci jsou často předkládány jako zásadně křesťanské. Být proti manželství pro všechny a být za tu tradiční rodinu, to znamená cokoliv, prostě za tu definici, která je tady jakoby v Bibli, je křesťanské. Je to křesťanské? To zase záleží, tady se musí prostě pečlivě jako rozlišovat. Zrovna včera jsem mluvil jako s vynikajícím biblistou Sašou Flekem a on a mnozí další biblisti jako skuteční odborníci vám řeknou, že k otázce homosexuality, jak ji dneska definujeme, jako nějakého vrozený orientace, Bible nevypovídá vůbec nic, protože Bible o tom vůbec neví. Jako to je pro ně úplně jako neznámý fenomén, se kterým ona vůbec jako nepočítá. Takže jenom házet nějakýma citátama prostě není jako férový a vidíme, že i
církve, celý církevní společenství, u nás dokonce církev, která má nejlepší teologickou fakultu, Českobratrská církev evangelická, se rozhodli, že jejich sbory můžou žehnat těmhletěm svazkům. Pokud chtějí, že pokud se k tomu ten sbor a ten místní pastor jako rozhodne, tak můžou. Nemusí, ale můžou. Je to prostě ponechaný na nich. Nebo starokatolická. Takže máme tady nějaký církevní společenství, který na základě stejných Bible to vidějí prostě jako jinak. Rozlišili to jinak. Interpretují to jakoby jinak. Takže není možný prostě říct, že jediný křesťanský postoj, který vyplývá z Bible, je zavrhování homosexuality jako takový. Třeba to pro někoho je ten správný postoj. No, ale taky potřeba říct, že se proto nějak jako rozhodli a neříct, jako, že to je ten jediný jako možný postoj, který vyplývá z Bible a z jádra křesťanství. Je třeba dodat pro kontext, kdo neví, že ty názory, které vy tady teď říkáte, mimo jiné, ale i to, že třeba podporujete tu Istanbulskou úmluvu, proti které velmi hlasitě vystupovali některý představitelé církve, jsou asi důvodem toho, proč vy jste byl vyhozen v podstatě z katolické fakulty. Katolické teologické fakulty. Ano, z katolické teologické fakulty, byť údajně pro nadbytečnost, ale vzhledem k tomu, že jste vedl nějaký počet doktorantů a tak dále, tak to je velmi rozporováno lidmi, kteří tomu rozumí a mluvíme spolu zrovna chvíli po tom, co jste byl na Akademickém senátu Univerzity Karlovy, kde jste o tom jednali a vnímáte, že to je kvůli těm názorům? Vnímáte, že to je kvůli tomu opravdu, že vy jste byl jaksi potrestán za to, že jste hlasem poměrně sdíleným nebo poměrně hlasitým do jisté míry? Samozřejmě ne tak jako Dominik Duka, ale člověk dělá, co může. To, že jsem na začátku prázdnin v jednom novinovém rozhovoru právě řekl, že vlastně nevidím jediný důvod, proč by církve měly vstupovat jako politický hráč do toho boje o přijetí nebo nepřijetí toho takzvaného manželství pro všechny, což jako klidně, ať se tam jako odehrává nějaký politický zápas, to je v pohodě, ale není vlastně dobrý ani rozumný, aby do toho církve vstupovali se vší vahou jako institucionální autority, kterou mají a tak dále. Tak to vyvolalo jako obrovský emoce, to jsem jako vnímal samozřejmě a je to chvílema mi to opravdu přišlo, že to je a z těch různých zákulisních zpráv, které ke mně chodily právě o velkém jako hněvu a nelibosti jako různých církevních představitelů, tak je to fakt to působí, jako že to je větší zločin, než kdybych, popřel nějaký důležitý pravdy víry, jako nejsvětější trojici, nebo spáchal nějakou vraždu, nebo nějaký zločin. Že tohle to vlastně je to nejhorší, co můžete udělat. Což zase ukazuje na takovou tu jako nezdravou fixaci na tyhle témata. Jako proč to ty lidi tak jako rozdírá? Proč to, jestli si stát udělá nějakou regulaci svého zákonodárství, když katolíci tady mají a všechny církve mají takový jako extra buřty typu, že si můžou mít jako svoje vlastní církevní sňatky, že jo, nezávisle na státu, nebo jako musí se to zdouřadovat, ale stát vlastně toleruje, že když se vezmete jako v kostele, tak vám to uzná jako státní. Když máte všechny tyhle ty výhody, tak proč ještě jako potřebujete v té silně menšinové poloze jako vstupovat do toho tímhletím způsobem. A to zase všecko ukazuje na to, že to chápání role církve a křesťanství u řady jako církevních představitelů je silně takový jako identitární. Že oni se vnímají, oni se teďka vlastně profilují jako mluvčí nějakého toho normálního světa starých jako hodnot, což je o to bizarnější, že katolická církev 200 let bojovala proti zrození tohohle moderního světa se vším všudy a teď se najednou vlastně staví, ale úplně jako absurdně a kontraproduktivně do pozice obhájce status quo, že už jako teď je to správně a teď se nesmí nic měnit. Ale takhle to jako nikdy v dějinách křesťanství nefungovalo v tom smyslu, že v těch lepších časech, ve starověku, ve středověku, naopak církve byli a křesťani byli jako motorem těch změn, těch jako emancipačních změn, které vedly ke zlepšení podmínek života pro celý jako sociální vrstvy a skupiny. A tahle ta jako sebestylizace do role nějaký jako přirozeně konzervativní, pravicový, reakční politické síly je vlastně jako perverzní. Jako to opravdu křesťanství být nemá. To není jako jeho poslání.
Když už, tak má být nějakou takovou tou klidnou silou, která díky své historické zkušenosti, taky díky určitý pokoře, kterou nabyla tím, že se v minulosti podílela na spoustě problematických věcí, jako je třeba perzekuce jako homosexuálů v historii, tak by měla mít takovou trpělivost a nadhled a měla by být těma, která jako tlumí ty konflikty a říká, tak pojďme si jako o tom povídat, že jo, takový. A ne být naopak ještě jako ten hrot toho kopí, toho jako konzervativního proudu. No a bavili jsme se o relevanci, jde i o vliv, jde i o opravdu už jakoby hmotné věci. Není to vlastně pragmatická úvaha částečně? Vím, že vy jste říkal, že to, co jste pronesl v onom rozhovoru, ale vy to ale opakujete. To jste neřekl ani zdaleka poprvé, protože myslím, že jsem vás to slyšel už takhle jsme spolu seděli, když jste to říkal před pár lety, když jsme spolu mluvili. No. Tak chápu, že je někdo rozčílen, no. Tomu rozumím, ale zároveň ta jeho motivace přece nemusí být jenom ta, že je rozčílen, protože vy říkáte něco jiného než on. A myslím, že to je vidět i na vyjádření třeba kardinála Duky, že? Jak třeba ten jeho cynický, naprosto jako nepřijatelný komentář k tomu útoku na tu gay pride jako v Gruzii, že to je vlastně jako veselý happening a takový. Oni prostě organizují systematicky různý školení, že jo, kurzy pro kněze. Posílají materiály jako farářům, které jsou totálně jednostranný, ideologický, jako demagogický materiály na přednášky pro kněze se zvou lidi jako Nina Nováková. Já nemám žádný mocenský nástroj. Jediný, co já můžu udělat, je nabídnout svůj názor. Tady je také jako šokující neschopnost se podívat na svět jako očima těch druhých a pochopit, že třeba i ten diskurs té takzvané normality je vlastně strašně agresivní. Že? Když řeknete někomu, že je nenormální, no tak to je vlastně jinými slovy mu říkáte, že je úchyl, že kvůli tomu, abyste zabránili přijetí Istanbulské úmluvy a zavedení sexuální výchovy ve školách. Volíte člověka jako s tímhle kriminálním gangsterským pozadím, o kterým všichni jako v tom Slovensku přece musí vědět, že to jako není dobrý člověk, že to není prostě jako solidní evropský politik, který to s tím Slovenskem myslí dobře. Ale z ideologických důvodů stejně jako to uděláte. A není to pochopitelný vlastně? Ne, podle mě to je naprosto jako zvrácený. To je totálně proti jakýkoliv logice křesťanství. A je klidně možný, že za pár let, jestli jako se nedáme dokupy a nezačneme opravdu ty věci řešit, tak nás bude čekat to samé, co Maďarsko, Polsko a Slovensko. To znamená, že mladá generace začne masově jako odcházet na západ.